tak přišel ke mně na návštěvu a říkal mě, teď on, asi se tomu budete smát, on mě říkal Šuline, jo. Jirka mě říká Uršo, Bartoška mě říká Šuline. Šuline, pojď na dvojku. Já jsem říká, nemůžu, mám alergii, musím se mazat a beru prášky. A doktorka řekla, že nesmím prostě alkohol, jo. No a on říká, ukaž mě tu alergii. Tak to jsem tenkrát ještě si mohla ukazovat. Zvedla sukni, on se na to kouká, povídá, hele, jdi k doktorce a řekni, že doktor Bartoška říkal, že máš svráp. Já jsem říkal, no Jirko, prosím tě, no ne, jdi a řekni to, ty máš svráp, já to vím, já ho měl taky.